Jack by jen, brouk je brouk. Brouček náš je však víc, kouk a houk. Ať jsem si ten nejmenší, že si věřím, jsem si všim. Všechen rozum není vším. Zázrak věř, když víš, co chceš, překvap nás. Hezky včas, teď je tvůj čas. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Jsme tu vážení jen jednou, a když sem přijdem zas, překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Jsme tu jednou jen tak na chvilku, dalším nech tu vzkaz. Překvap nás, hezky včas, překvap nás, hezky včas, překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Kamera! Jede! Akce! Děláš si ze mě blázny? Ne. Nebo ti připadám jako hlupák? Promiňte! Připadám ti jako hlupák? Už můžu, ne, můžeme znova, v pohodě. Připadám ti jako hlupák? Jo! To už byl 15. pokus. Takhle se nedá dělat. Půjdu ve své šatně. Potřebuju pauzu. Jedem. To víš, plejku zlato, nechystáme se. Nebuší tu někdo kladivem? Můžete toho nechat, prosím? No tak lidi. Jsem v závěru, je mě vidět, jo? Akce. Do nekonečná a ještě dál! Promiňte, neodolal jsem. A řekněte, divíte se mi? Dobře, teď už vážně. Jo, jasně, promiňte. Proč se máme vracet k těm mravencům? Zrní ti přece nechutná. Cože? Máš pravdu, hned jsem věděl, že to není dobrý nápad. Vlastně ani nebyl můj, ale akce. Promiňte, nerozbil jsem kameru. Omlouvám se, promiň, zkazil jsem záběr. A díky, že jsi je našel, Fliku. Já? Omlouvám se. Mě to tak mrzí. Můžete to střídat? Čeká na vás doma nějaká paní Mravencová? Promiňte, já myslela, že je živý. Páni, strčte mi ho do auta. Akce. Fliku, po pečlivém uvážení. Mý oko, ne, nežertuju. Mám v oku tu ovocnou šťávu. Pálí to, přestaňte hrát, nežertuju. Zastavte tu kameru. Ručník, podejte mi někdo ručník. Stop! Pardon, můžete to střihnout? Já to těším a nezdá se mi, že to je ono. Já vím, musím mít hubu plnou slin. To je ono, už to půjde, rejžo, zkusím to ještě jednou. Kamera. Jede. Akce. Utká bezpečnostní síť za méně než 15. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Jsme tu vážení jen jednou, když sem přijdem zas. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Brouček byl, než byl brouk, špunt a kuk. Když pak rost, stal se z něj chlap jak buk. Všem do očí se podíval, řekl, teď se dáme do díla. A dal se do ní snímal, když bouře bouřila, ta síla zvítězila. Smůlu má, kdo hned se vzdá, překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Jsme tu vážení jen jednou, kdo se vrátí zas, překvap nás.
nás, teď je tvůj čas. Štěstíčko nám nosí příliv, odpluje nám s odlivem. Jen my, co byli vždycky čilí, o koláčky štěstí nepřijdem. Tak pojď a překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Překvap nás, hezky včas, teď je tvůj čas. Jsme tu vážení jen jednou, kdy se přijdem zas. Překvap nás, hezky včas. Překvap nás, hezky včas. Překvap nás, hezky včas. Teď je tvůj čas.